Dámy a pánové, rádi bychom vás pozvali 20. března, což je pátek, na naše společné vystoupení s kapelou Baráž, do klubu Zebra, což je v ulici Unisy. Mají tam dobré pivo, dobré jídlo, bude tam dobrý rock'n'roll a přijde i kouzelník. Možná přijde i kouzelník, kusy. Možná přijde. Já jsem napsal, že na tutovku. No tak přijde.